Další rozprava. Ticho jež nastalo po kanovníkově otázce, plynulo jako orše. Major si svlékl rukavice a upjav se skříňky vyňal láhev. Anna odchází, řekl. Ale Kateřina se vrátila. Anna byla krásná, Kateřina je ošklivá, a přece se sobě podobají. Slyšel jsem Anu, že se sdílí o své mínění s paní Důrovou. Nazývala Antonina hrubcem, rocha plitkým knihomolem a o mě soudila snad ještě hůře, neboť odešla s Arnoštkem, domnívajíc se, že mě přemohl. Vy jste spolu zápasili? zeptal se Antonín. Dnes ráno, odpověděl major. V stromořadí doubku mě kouzelník sešvihal španělkou.